Synku! Ano? S největším potěšením bych tě odbouchnul, to se spolehni. Odprásknout takovýho mrňavýho skrčka je pro mě úplná báseň, rozumíš? Jenže my máme naspěch, proto se radši dohodnem. Mám pro tebe takovýhle návrh. Ty nám hodíš aparát a my ti za to neublížíme. Jasný? Slibujete? Ať mi pukne srdce na 4 kusy, jestli kecám. Tak jo. Dobře, hochu. Hoď mi ho. Přímý zásah. Kolik prstů ti ukazuju, Márve? 1, 4, 5, 8. Tak dobře, hochu, ty chceš házet cihly, tak dělej, hoď sem ještě jednu. Ne. Jestli to neumíš líp, hochu, tak to teda projedeš. Harry, ne.